asi se mě budete ptát hodně, proč se jmenuji Romasis. Jmenuji se tak, protože se mi to jméno líbí a jestli můj bracha si založí YouTube účet, tak mu řeknu, ať si pojmenuje Roma Boy Bro. No dobře. Takže já nevím, co si dneska zahrajeme. Že bychom si zahrali nějaký obíčko. Jo, tam si třeba toto. 13+, no to je jenom. Já bych vám říkal nějaký story time, ale já nemám žádný. Dobře, budu dneska hrát sama. Možná si potom sem vezmu kámošky nějaký. Nebo kámoška. To bude záležet. Si to dám, nevím jak. Tak to si to dám. Jo, můžky vypadá hrozně. Bara. Dobrý, jdeme. Ne, vyskakuj na mě. No, dobrý. Doufám, že jste si to nepřečetli, protože to je soukromí. Oh. Ne, už. No teďka. Dobře. A včas se mi to sekne, tak se nedivte. Fuj, tajbo. Kámo, už nepíšte. Jo, to mi píše skupina. Mám tam už přes 500 zpráv. Zase. To dám na jednu osobu. Tak já nemám žádný story time. Bych vám řekla nějaký story time, kdybych nějaký měla. Oh shit, vidím správně. Oh, a teď co? Já tudy. Zase! Nechte toho už! Už to skoro naštva. Já to stopnu, to video, chytám ještě jedno, já to stopnu. To je smutek. A řeknu, ať už nepíšu, ať to chvilku v klidu. No dobrý, ten mě nezabije, zprůvnutí té hře. Jo, dobře. Už nebudu zpívat. No, budu kat. Fuj, neprč. Syne má rol. Jo, říkám to správně. Co ty tady děláš, furt mi běžíš do záběru. No dobře. Vidíte ho? Jak se tady kráčí, ne asi. Jo, dobrý, jdeme. Tudy. A teď kudy. Můžu skočit? Jo, můžu. Vidíte, mám to otevřený. To jsem ráda. Já už jsem se lekla, že to nebudu mít otevřený. Jo, vezmu si plášť, budu čarodějnice. Co to? To jsou tady klučičí záchody. Nevím, prostě beru lopatu, kopu. Kámo, ať jde už tato skupina někam. Proč mi furt píšu? Já jsem už já jsem v té skupině, tak den, spíš 2 dny a furt něco píšu, o 3 dny, no. Já to nebyla. To nevím, kdo byl. To byla se tady ta borka, která tady skáče. Jak se zastavilo, mě čeká, ne? Jo, tady to nebudu dělat. Proč se mě to seká u toho? Jop, on nezájem. Má Robux, to se má. To mi připomnělo tu jednu písničku od Rydera. Jo, tak to se seklo moc. To se ale seká furt. No. Jo, že se mi to bude sekat. Kámo, co to je za zvuky? Jo, dobrý, já už to nedávám. Tak už nemluvte, už nechce vypsali.
No dobrý. Eve. A vždyť mě to bude blbnout. Jo, jako má pasta Brookhavenu hrozná, ale nechci si moc zahrát. No dobře, zahraju si na chvilku Brookhaven, no. Potom si zahraju Murder Mystery a potom nevím. A možná budu dělat takový, budu se trošku odpočít pod Anglosovi. Trošku. Nedívte se, občas se mi to bude sekat, tak abyste jenom věděli. No, dobrý, no. Jdu se změnit ještě avatarem. Uiii. Oh. Jo, to je tohle. To vypadá aspoň, to vypadá tak, Kamo, vidíte to, ona je těhotná. No je těhotná. No dobrý. Takže, nemám sice Robuxy, ale co uděláme, takovou jednu věc, která mě strašně baví. Vezmeme káru, sedneme si do káry, nevím, dá se to přebarvovat.